Vy jste považován za jednoho z nejmocnějších lidí v českém fotbale. Souhlasíte s touhle nálepkou? Já uvidím, 15.6. mi začíná soud, takže uvidíme, jak mocný budu po tom rozhodnutí toho soudu. Tam samozřejmě ve fotbale si myslím, že moje pozice je silná, ale teď samozřejmě přichází situace, kterou jsem si myslel, že nikdy nezažiju. Budu vystaven soudnímu procesu, takže uvidíme, jak dopadne ta kauza. Já doufám, že dobře. Čili za týden přesně, v podstatě na den vás čeká ten soudní proces, tak jak se na to připravujete, jaké máte vlastně vyhlídky, jste optimistou? Tak určitě optimistou jsem, protože si myslím, že ty skutky, kterými jsou mi kladeny za vinu, tak jsem v té podobě nespáchal, ale samozřejmě, když jsem viděl, jaký je mediální tlak a všechno, tak samozřejmě mě to nenechává klidným a doufám, že dokážu se obhájit tak, abych mohl ještě ve fotbale, protože je to můj život, fotbal neumím dělat nic jiného a myslím si, že ten fotbal je věc, která je můj celoživotní dílo. Dělám to 30 let od reprezentace po klub, takže myslím si, že bych ještě pro český fotbal mohl kus práce odvést. Takže máte kvůli tomu procesu trochu neklidnější spaní? Určitě, musím říct, že to je věc, která samozřejmě nejvíc, co vždycky se to dotýká té rodiny. Ale zvládáte to zatím? Tak jsem člověk, který má práh bolesti někde posunutý, protože i ten fotbal je velký tlak. To se jedná o velký peníze, nejistým prostředí, takže jsem zvyklý na boj.